Ahoj přátelé, jsem moc rád za vaši důvěru a přízeň. Mým úkolem je udělat všechno, abych vám šel vstříc a dosáhl vaší spokojenosti. Na základě vašich reakcí jsme se rozhodli rozšířit naši bandu o 2 další odborníky a otevřít prodejnu IT shop ve Šuknově. Rád bych vám ti to představil své 2 nové kolegy. Bratra Filipa a dlouholetého kamaráda Jirku. Filipe? Ahoj, jsem Filip Zavadil. V oboru informační techniky mám již 16 let profesionálních zkušeností. Zabývám se opravou a prodejem počítačů, telefonů a jejich příslušenství. Rád vás obsloužím na naší nové prodejně ve Šluknově na náměstí. Ahoj, já jsem Jiří Komárek a mojí specializací je montáž satelitů a kamerových a zabezpečovacích systémů. V oboru mám více než 10leté profesionální zkušenosti. Řešíte rozšíření vašich TV stanic o další HD kanály nebo zabezpečení vašeho domu či firmy? Jsem váš člověk. Všichni 3 jsme na naší nové prodejně ve Šuknově připraveni udělat maximum pro vaši spokojenost.